Do prdele. Můžete mi někdo vysvětlit? Ještě ani nezačal pořádně Halloween, jo? Nebo dušičky a ty vole už půjdu do centrálu, jo? A už vidím všude vánoční věci. Ty vole, já jdu, otevřu Instagram, nebo otevřu TikTok, nebo otevřu YouTube. Už slyším ten, it's time. Ty vole, teďko. Co to teďko řekl? A to je jedno. A ty vole, já se chci normálně teďkom zaškrtit, to prdele. Ještě, ty vole, jdu do obchodu, jo? A už vidím stromky s baňkami. Ty vole, byl asi říjen, jdu tedy tamhle do obchodu. Tam už jsou ty vole vánoční věci. Všude! Ty vole, já nechci ty zběsilé vánoční nakopy, jejíž ty vole. Ty vole, píšu kamarádovi, jestliže my budeme na internátě Halloweena, jo? Píšu kamarádovi z internátu, že kdy bude Halloween, jestli 5. nebo 6. neodpovídá. Skoro celý den mu píšu a on mi odpověděl až teď. Až teď. Večer. V ráno jsem mu napsal, poslal jsem hlasovku, že kdy bude ta oslava. Až teď mi to odepsal. Až teď večer. Maria. To je všechno.